Hupa? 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 Hupa. Zdravičko lidičky, krásné ráno, odpoledne nebo večer, kdykoliv se koukáte, tady je Prája a já vás vítám do další epizody Pokémon GO z Prájou. Hupa je tady, Shiny Day to pro všechny, Season v Mischief. Jo, máme tady sezónu neplech, že? Mimikyu, ty se na to úplně nejvíc mega moc těšil. Takže budeme prý provádět neplechy s hupou, protože ta prostě Portály, co se děje, tady máš Zaciana, tu máš Zamazentu, Arceus nebude. Pem, přesně tu si budeme moct chytnout od 1. září, nebo spíš od 5. září. Ale od 1. září nám začíná nová Season of Mischief. Samozřejmě tady máme novinky, které nás čekají v září. Máme tady nové shiny legendárky, no je to prostě úplně psycho. Ale co je na tom nejvíc psycho, je shiny to úplně pro všechny a shiny dito z Valdu. Takže se na to pojďme podívat. No je toho úplně faced. Welcome to the season of mischief. Takže o co jde? Sezóna teda neplech. Trnéři. Haha, oh my god, nová grafika, let's go. Konečně něco, na co se dá dívat. Fajn, ať to není jenom čistý text. OK, tak uh, trenéři, bla, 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 ty úplně šílené eventy, které se staly během Pokémon GO Festu 2021, pokračují i v sezóně Neplech. Tato sezóna se bude zaměřovat na dobrodružství, ve kterém bude hrát hlavní roli Húpa. No, Pokémon neplech. Tak, a budeš ji moct potkat velmi brzo ve speciálním research story, který bude teda probíhat celou sezonu. To je prostě masakr, budeme mít nějaký speciální research, který pojede tři měsíce, což bude mazec. Tak, když Hupa vyvolala Pokémony během Pokémon Go Festu 2021, čas a prostor byl prostě distorted, byl nějak jako pokroucen a tak dále. Hupa také přinesla Pokémony z Galar regionu. Wow, jako kdyby jsme to nevěděli. Takže Season of Mischief nám začne teda 1. září a pojede až do 1. prosince. Takže přichází hupa, výborně, tohle je hupa v té její menší formě. Tady nám píšou, že teda confined hupu budeš moct získat od 5. září. Výborně, takže confined hupa je tady tahle ta malinká, ona je potom takový obrovský nasraný džin, ty vole, to je fakt jako pokeže kráva. A to je nějaká ta agresivní hupa. Záříří jen listopad a první teda dvě části víme, že 1. září nám začne teda ta první část, jo, že vítejte do té nové sezony a 5. teda nám začne velký research na hůpu, aby si si mohl chytit. Takže prostě časem bude přibývat víc části tady tohohle speciálního eventu no a samozřejmě se bude zaměřovat na to, ať zjistíme co nejvíc okolo hůpy a těch zajímavých prostě věcí, co se právě dějou. A co se budou dít. Takže vydrž a dozví se mnohem víc o tomto příběhu. Aha, a když splníš celý tady tenhle research, velký co tady máme, získáš přístup ke speciálnímu eventu na konci této sezóny, který možná bude mít něco společného s HUPou. Tak to je takové zajímavé, že jako tady dostaneme HUPu hnedka 5., ale na konci úplně bude nějaký další event ohledně HUPy. A já si myslím, že tam bude ta velká hupa, ta nasraná hupa, prostě jak má kolem sebe těch osm ruk, jak jí lítají a tak dále. Prostě to je, to je jak strážce ve smíru, prostě malá hupa, která vyvolá potom velkou hupu šílenou. Takže já si myslím, že na konci bude ta obrovská hupa. Tak, 1. září, vítej teda v sezóně Mischief a začne to teda v 10 ráno. Hupa dělá vtipky na team lídery a profesora Willowa a vzala mu brýle. Wow, co budeme dělat? To si děláš ale. <laughs> OK, takže tady bude prostě nějaký první research, pátého teda přijde hůpa. Přesně toho 5. od 11 do 5 bude Incense Day, výborně, který bude teda Psychic Darka Ghost. No a 5. září je neděle, takže v neděli tady máme Incense Day, a ten je teda zajímavý, to tady můžete vidět, od 11 do 12, tady bude Psychik, potom bude Dark a Ghost od 12 do 1, potom bude od 1 do 2 zase jako Psychic hodinka, jo, takže je to tady prostě co hodinku se to bude střídat. Samozřejmě během tady tohohle eventu zapni si Incense, budou ti chodit zajímavý pokeši a psychické hodinky Jinx, Shiny, Execute Shiny, Natu Shiny, no výborně, Beldum, jestli potřebujete 100% IV, pecička a Ghost Type, Dark Type Pokémoni, tam teda jako, no je tam, je tam Sableye, který se mi teda podařil Shiny, nice. Tak ale balonky taky už máme Shiny, Kravnahu taky už mám myslím Shiny, hm, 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 počínu, ještě nemám Shiny. Tak a další teda bonusy během tady tohohle eventu, který bude teda pátého, Collection Challenge, což je vždycky fajn, víte, že ty mě hodně baví a doufám, že vás taky. A z jako odměna tam bude hupa candy, Výborně. A Pokébal Lift Avatar Póza. Takže póza zvedání Pokébalu. Tak to předpokládám, že to bude nějaké... Prostě dostaneš nějakou šílenou pózu. Což možná bych už mohl vyměnit tu moji... debilní pózu, co mám z toho GoFestu a furt mě stále, že jsem si nevybral ten rok. Ale já už jsem vám to říkal, já jsem myslel, že to je póza, jakou měl Freddy Mercury, že to bude táhle póza, víš co, ta úplně cool. Ne tam nějaká, ty vole, jak... Těk... <coughs> Tak. Jako další bonus dostaneš dvakrát tak víc candy za mazání pokémonů a dostaneš incense zadarmo v shopu a potom tady ještě bude nějaký field research, aby si získali rare candies a pokébaly. Z dalšího se děje v sezóně neplech. No, musíš počkat a dozví se to. Tak tady máme aspoň ten krásný portál od Hupy, která vypadá jako fakt hustě. Fakt jako nice. Anyway, tady máme další zajímavou věc. Habitáty a různí pokémoni v nich. Tak to, v Pokémon GO vždycky byly jakoby různé místa, kde se spavnovaly různí pokeši, jo. A hlavní, jako nejhlavnější byly nesty, což nesty fungují ještě teďka, že většinou nějaké velké oblasti, třeba parky a tak dále, jsou nest, kde se spavnuje jeden prostě Pokémon skoro furt a je tam dva týdny a potom se ty nesty změní. To si můžete pamatovat hlavně ze začátku Pokémon Go Sprayu, kdy my jsme třeba jeli na Landek a co tam je zanést. A ah, Slugman slugma nést, výborně. Tak teďka jako proběhly dva týdny a psali jsme na Messengeru, ty ale neví někdo, co je zanést na Landeku a tak dále. Jo, teď je tam Abra. Já potřebuji Alakazama, tak jsme zase jeli na Landek a tam prostě chytali Abry a tak dále. No, ale tady tohle, co oni tady uvádí, je trošku jináčí, že skupiny Pokémonů se budou objevovat v městech, v lesích, na horách a u vody. Což je úplně mega. Protože já už jsem vám tady tenhle ten příběh říkal několikrát. Jak začínalo Pogo, tak jsme si tak říkali Oh my god, slyšeli jste to, že na Etně se objevil prostě Magmar? Co samozřejmě nebyla pravda, že jo? Magmar se spavnoval úplně všude, ale my jsme tak nějak jako s kámošema a tak, nebo prostě v té komunitě, ve které já jsem se pohyboval, jak Pokémon GO začínal, tak jsme tak jako chtěli, aby prostě si musel někam cestovat, aby si schytil nějakého special pokeše a byly různé místa. Právě půjdu do lesa a chytnu tam prostě travní pokémony a budu ve městě a potkám tam Grimera a tak dále, jako jo. Jsme si říkali, v Ostravě jsou kofingové, <laughs> Na jednu stranu bylo ale teda hrozně zajímavý, že třeba v Česku byly hrozně ze začátku Jinx a Drausy, prostě bylo úplně všude, a v Ostravě byly fakt, myslím, kofingové nebo něco takový úplně všude. No, tak jako tak pokud jste někdo hráli na začátku 2016, tak víte, že v Ostravě jsme měli, v Komenského sadech byl Execute Nest a to nikde jinde nebylo. To nikde jinde nebylo, prostě. Já vím, že jsem jel za Ika Wolfem do Prahy, prostě jsme točili nějakou epizodku a ty, ale ty už máš execute, já říkám, jo, mám asi čtyři exekutory, že jo. A opět, no, já tady nemám ještě ani jednoho. A prostě sotva jsme se potkali, jo, jo, OK, OK, za 10 minut a prv, vyskočil executor. Kam vidíš, to jsem ti ho dovezl z Ostravy. Tak to je jenom tak, že mě hrozně baví ta idea, že prostě ti pokémoni jsou unikátní na nějakých místech, ne jako by úplně regionálky, ale jenom prostě, že si musí zajet do lesa pro takovýho a tak dále. No, a tady tohle to dost podporuje, že se to bude ve velkém jakoby vracet, nebo to začne jakoby víc prosazovat, protože tady píšou ve městech, že prostě bude šapet, odpadky, gotita, jako jo, ok. V lese bude prostě medvěd, bude tam šelmet s tím druhým cipem, který můžeš vyměnit, tradou se zadarmo, nebo vyvíjí se po tradu zadarmo. Na horách samozřejmě kamení pokémoni a třeba ta slugma a u vody prostě vodní pokeši. Takže jak to začne, tak tady tohle mi když tak připomeňte, Princes, ty se určitě taky díváš, ty vole pingy mě na Messengeru, Jedem někam dohor, hor, jdem se podívat, jestli to funguje, uděláme další epizodku, jedeme se podívat do lesa, víš se, co chytáme v lese, krom teda divokých borůvek, co bych si mega dal, ale prostě tak jako jo. A jestli chcete něco vymyslet, napište, kusíme se domluvit nějak. Protože tohle to se mi prostě mega líbí. Tak na severní polokouli se nám změní spawny, což jsme my, a nám se teda bude víc spavnovat starteri, Bidův, Jelen a Sloupouk a Jigglypuff. Okay. Na Southern Hemisphere je to teda Clefairy, Roselia, další starteři a prostě jinak Jelen. Jasně, my tady máme podzim, oni tam budou mít jaro. OK, tak, z vajec. OK, z dvojek nic, z pětek nic, z desítek OK, Main fu, A samozřejmě Audino, co může být shiny. A z těch speciálních Adventure vajec, tam jako dobře, nic, byl fossil event, takže jako šil do dost to nás moc netankuje, ale Adventure Sync desítky vypadají dobře, Noibat, Rio, a je tak asi nejlepší, vajce nějak nemusíme víc dál hrotit, Mega Evoluce, vidíte to sami, no, ok, a Dito, to je ta největší pecka, nebudeme točit, co tady je, nějak si to řekneme, jednoduše Dito, a může být z nových pokešů. Je tam Gastly navíc, Remorite, tedy Ursa a Drauzí. Ti jsou noví. Potom samozřejmě Gulpin, Numel, Smraďoch, Krab a Houba. Nice. No a teďka může být konečně Shiny ve Valdu. Takže pro ty, co jste neměli lístek, jak byl ten event na Shiny Mewa, tak tam byl samozřejmě garantovaný Shiny Dito. Ale jen ten, kdo si to koupil. Tak ale od 1. září si můžeš chytnout wild shiny Dita. Je to úplně masakry. Můžeš si fakt chytit prostě divokýho shiny Dita, je to úplně psycho. A pár pravidel, co tam jsou. Protože třeba gasty může být shiny, drowsy může být shiny. Pokud naklikneš na shiny pokeše, za kterého může být Dito, tak z toho Dito nikdy nebude. Prostě když klikneš na shiny gastlyho, vždycky je to shiny gastly, nemůže to být Dito. Ale jakmile chytíš prostě jakéhokoliv Pokémona, ze kterého může být Dito a bude to Dito, tak ten může být Shiny. Takže budeš chytat prostě Numeli, Numeli, numely, chytneš jednoho normálního Dita, zase chytneš prostě numela, transformuje se ti na Dito, boom, Shiny Dito. Ale když chytneš prostě Shiny Drauzího, tak to vždycky bude Shiny Drauzí. To je prostě tak, aby si nechytil prostě Shiny Drauzího a je, z něho je obič Dito, víš co. A třisknul bys telefonem o zem a už bys to nezapl. Easy peasy. Tady tohle o tom Ditovi, to se rozvíme tu. A OK. Takže tam máme ještě jednu novinku teda a připravenou. A OK, takže to byla ta hlavní novinka o Season of Mischief. A teďka jdeme teda na září. No a tady to máme jasné breakthrough. Takže týdenní bedna, na co se můžeme těšit, je tam Dito. Poprvé... Mimo speciální research můžeš potkat Shiny Dita. A když budeš mít mega štěstí, můžeš potkat Shiny Dita ve Valdu, o čem jsme si teďka řekli. Takže týdenní bedna, Dito může být Shiny, Wild Pokémoni může být Shiny. Každé pondělí bude v shopu speciální bedna za jeden Pokécoin, ve které bude Remote Raid Pass, což je super. No a v raidech bude Lugia s Aeroblastem. Výborně. A podle tvého regionu Uxie který je teda v Ázii, Mesprit, který je pro nás a Azel v Americe, bude v pětkových rejdech. No, a když budeš mít štěstí, tak poprvé v Pokémon GO tyto tři pokémoní z jezera můžou být Shiny. Takže to je pecka další Shiny legendárky. Já mám teda nejradši Azelfa, protože se mi nejvíc líbí, ale prostě Mesprit bude muset asi stačit. Tak, Mega Evolved Pokémoni, Mega Slowbro, Mega Handum. A nikoho nezajímá Megy Maggie... pět s tím. Tak, Rate hodinky 1. září, Lugia s Aeroblastem 8. září, Lugia s Aeroblastem 15. září, UXI 22. září, Mesprit, nebo vždycky ten pro nás, takže pro nás Mesprit, Mesprit, Mesprit. Jo, easy peasy. A teďka Spotlight hodinky. 7. září Spoink a budeš dostávat dvakrát tak víc Stardustu zachytání. 14. září to bude Baltoy a budeš dostávat dvakrát tak víc zkušeností. 21. Skity budeš dostávat dvakrát tak víc Candy zachytání pokémonů, takže zapínej Meltan Box. A Aloan Meowth bude 28. září a budeš dostávat dvakrát tak víc Candy za transferring pokémonů. takže promazávat. Community Day je samozřejmě Ošavot. No a teďka velké věci. Začíná nám teda ta sezóna Mischief. Jednodenní event, to jsme už si řekli, ten Incense Day. Pichik Spectacular! Od 8. září. Takže to bude od středy do pondělí. Ho. Takže od 8. září až do pondělí 13. se nějaké známé tváře budou vracet. A další Pokémoni přijdou do Pokémon GO. Kdo to asi bude? Tady máte nějakou nápovědu. Buď na pozoru, aby se tvůj život neotáčel kolem jedné věci. Možná by si mohl zjistit, že to prostě už přes tebe přelo, nebo že to ovládlo tvůj život. Co by to mohlo být? Tak pojďme hádat do komentářů. Mě teďka z hlavy prosím mě nic úplně nenapadlo. Nějaký psychický Pokémon, kolem kterého by se neměl otáčet celý tvůj život? Maybe baby na to přijdeme. Tak a potom Fashion Week, budeme tady mít týden módy zase a ten bude teda od 21. až do 28. Kulově oblečení Pokémoni přijdou poprvé do Pokémon GO a spolu s nima Fluffy and Fashionable Friend. Takže nějaký načichraný a jako vymoděný kamarád. Já nevím, jestli to jsou teda, že, že, že dostaneme třeba Maripas maštičkou nebo ty vole, nevím, s čepečkem, anebo to bude nějaký úplně nový pokeš. No, to bude zajímavý. A není Giovanni tenhle ten měsíc. Výborně. A teďka tady budeme mít jednu zajímavou věc a to je, že si budeš moct jakoby se podívat, jak se ti ten Pokémon vyvine, což je úplně perfekt, mně se tady tohle to líbí hrozně moc, to je absolutní bomba. Tady prostě chceš vyvinout Vartortla a teďka, kolik je teďka, nakolik se vyvine, takže už bohužel nebudeme hádat, kolik to bude po Evolvu, ale ještě ti to tady ukáže, že prostě se ti vleze do nějakých hlík nebo něco takového. Což je teda mega, jediný co, že prostě na streamu, když budeme vyvíjet, tak už nebudete hádat, ale to bychom mohli dát ještě, jakoby. Jasně, takže ti to ukáže prostě, jak na tom je ten Pokémon, jak bude po evoluci a do kterých lik se vleze. Tohle to přijde někdy v září. Nice. Tak to je legendy mé vše, docela jako nářez, fakt nářez. Když to tak nějak rychle schrnu, začíná nám nová sezona, 5. září hupa, potom nám přijdou strážci jezera, nebo ty Spirity 3, Azelf, Uxí a Mesprit, budou moc být Shiny, v týdenní bedně Dito, může být i ve může být i Shiny, takže vám držím palce na Shiny Dita, no a samozřejmě Airblast Lugia, a ještě něco pořádného? nějaké novinky, které přijdou teda do prostřed září a ty eventy jsme si řekli. Takže legendy mé, to bude pro dnešek vše, já si myslím, že to jsou absolutně pořádné bomby a nezapomeňte mi napsat, kdo si myslíte, že bude ten speciální jako Pokémon, kolem kterého se ti nemá odvíjet život, Předpokládáme, že bude teda psychický, když to bude na psychický event a to bude teda pro dnešek vše. Takže se mějte krásně píšte básně. A já se s váma uvidím zase v další epizodě Pokémon karet nebo Pokémon Go s Že teďka už bývá jenom jediné. Placku, placku, high five a čau zatím.